Ahoj, pecem vás jí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer a zašel let's play za říši. Tak, samozřejmě jako vždy na úvod, máme tady nějaká pojmenování. Minule jsem zapomněl na Sigmarovy šipky. V úvozovkách zapomněl, protože kušníci jsou všichni zabraní už. Takže hold, budeš muset počkat na nový kušníky, až budu mít někdy naverbovaný, což teďka nebude. Takže jsem na to sice zapomněl, ale stejně bys nemohl mít nikoho pojmenovanýho. No a dále tu máme kopijníci se štíty, ty už jsem pojmenovával, ne? Nepojmenovával, Samova legie. Nebo jsem pojmenoval normální kopijníky? Ne, tak Samova legie. Takže ty máš tady hezky regiment kopíníků. A pak jsou tady dva šermíři, ale mám takový neblahý tušení, že přesně tak, že šermíři jsou teďka zabraní. To jsou proslulý jednotky a tohle je všechno obsazený už, takže ocelové meče a Volkmarovi přívrženci hold budou muset vydržet, až někdo z nich umře. A nebo až budeme verbovat další. Když už jsme u toho verbování, já jsem si tak říkal, že to je všechno, ne? To je všechno, mám takový pocit. Jo. Tak jsem si říkal, že máme toho Volkmára, který má všechny ty bonusy pro ty flagelanty. A my nemáme skoro vůbec žádný flagelanty. Je výborný, že? Jo, flagelanti jsou v podstatě taková sebevražedná jednotka na útok zblízka. Mají bonus k čelnímu útoku oproti třeba takovým šermířům. Oproti takovým šermířům samozřejmě ta obrana je dost horší a taky je horší samotný jako útok zblízka, což je zvláštní teda. Ale jinak velení je superový, takže oni tak nezdrhnou. Naverbujeme si dva regimenty flagelantů, což se taky projeví pak na tom pojmenování, protože těch flagelantů ze začátku jste chtěli strašně moc. Takže na pořadí budou vrabčáci a palcáty pomsty. Dobře, to je všechno. Peníze na to tak nějak máme stavět, nic nebudeme teďka. V Grunburgu se akorát dostavilo, kde máme tady, výzka se dostavila, takže to nám odemklo nějaký další slot. A někdo říkal, že tady něco zdvojuju nebo co? Co já prosím pěkně zdvojuju? Já prosím pěkně nic nezdvojuju. Nemám nic zdvojenýho, jak vidím. Cvičiště a ještě něco, prej. Jako cvičiště mám jenom jednou v celý provinci. Nevím, nevidím, že bych měl něco zdvojenýho. Co dál? Dál jsem se koukal na diplomaci, že se nám hezky zlepšou vztahy s Talbeklandem, což by mohlo vést pak k případnému spojenectví, respektive k případný konfederaci, což by bylo fajn, protože to je docela jako velký území. To bychom hezky si spojili takhle, ten Tabekland. Samozřejmě všichni by tam Marienburg musíš obsadit, Marienburg, udělej vazala z Marienburgu, udělej, obsaď si ho. Já asi chápu proč, protože vy víte, že už jste to viděli asi, nebo jste to hráli, že Marienburg je asi nějaký super městečko udělaný. Ale problém je, že to já samozřejmě nevím, když to hraju poprvé, že jo. Ale jako, to je přesně ten styl hraní, který já úplně moc nemusím a nemám rád. Typu, no takže teďka musíme zabrat Marienburg, protože to je nejlepší frakce, takže když ho zabereme, tak máme pak easy postup. Ne, já chci zabrat to, co chci zabrat. To se mi líbí. A navíc Marienburg, abychom teďka bojovali s Marienburgem, když oni jsou na 9. pozici, co se týče síle, a my jsme na 10. To není úplně dobrý nápad. Ta obrana toho města je samozřejmě jako, to bychom porazili v pohodě, ale někde tady se nachází jeho armáda, což není zrovna docela dobrý. A myslím si, že dělat si teďka extra nepřátelé, kteří jsou hodně silní, což by mohlo naštvat ještě ostatní frakce, taky není dobrý. Můžeme to odkliknout. Já chci zabrat ty menší frakce teďka. Hlavně chci objevit, kde jsou ty pitomí bestie. Tak, jak se nám zlepšily ty vztahy, trošku se to zlepšuje. Dobrý, to by mohlo přidat
Možná, ono tam bylo i, co jsem koukal, ono to smlouvy s Telebeklandem, dary, teď dary, co jsou to jsou dary? Dary jsou, že s tím máme obchod, nebo dary jsou, že jsme jim poslali peníze? Já vím, že posílali jsme jim někomu peníze, já mám takový pocit, že jo? Velká mocnost, to se jim nelíbí. Neoprávněný vstup, no jo, my jsme jim tam vlezli tady, když jsme bojovali proti těm secesionistům. To se jim taky nelíbilo. Teď se to určitě ale nebude líbit Midlandu. Midland je ale slabý. Midland bychom my mohli i dobít. To jako není problém. Midland není zas tak silný. Mimochodem, vrapčáci a palcáty zkázy. Že? Ne, palcáty pomsty. Placáty. Dobrý. Tak jo, placáty. A my teda se budeme hold muset vydat neoprávněný vstup minus 6, tak schválně to je taky věc. Ten neoprávněný vstup, jestli se projevuje jakoby overtime, to znamená, čím díl my budeme trávit na tom jejich území, tím horší bude ta položka neoprávněný vstup. Nebo je to v podstatě jako, že tam vstoupíme a máme minus 5, pak tam vstoupíme znova a máme zase minus 5, takže dohromady minus 10 a tak dále. Mě zajímalo. Uvidíme, vyzkoušíme. Jsme úplně ještě 100% fit, což je samozřejmě vidět, ale já potřebuji zjistit, kam šly ty šmejdský bestie. Jde to vidět na té mapě? Ty jsou tady. To je můj, počkej, to já je můžu sledovat takhle jako na mapě? To je docela blbý, ale se mi zdá. Oni mají určitě danou někde přepad mají danej. Jsem si možná měl taky dát přepad, ach jo. No nic, teď už to nedáme. Už ten, ty bláho, jestli nás přepadnou bestie, tak to bude masakr. A jo, přičetlo se minus 10 neoprávněný vstup. Teď otázka zase, jestli čím dál. Uvidíme. Stavět nic nebudeme asi teďka. Podíváme se. Ono, to úplně jako... Vyvinuli jsme novou technologii, standardy státních jednotek. Ono to úplně není na škodu, že se nám budou zhoršovat vztahy s Midlandem, protože proč ne, klidně ho dobiju. Marienburg jako nikam růst nebude, za případ, že, protože my jsme tohle to dobili, což bylo super, že jsem ten Eilhard jim sebral, oni ho chtěli, mají smůlu. A když dobijeme i Midland, tak oni se nemají v podstatě kam jako rozrůstat. Tam je teda pak ještě Bretony, ale to si myslím, že si netroufnou asi s nima bojovat. Takže jediná možnost, tam můžou jít, je na nás v podstatě. A když nám vyhlásí válku, tak budíš, proč ne? Ale my budeme ty hodní, my budeme ty dobří. My jsme ty chudáci, kteří vyhlásili válku. My nejsme ty zlí, kteří jsme jim vyhlásili válku. Dostáváme misi, zabij v bitvě šlechtice, který náleží frakce, počkej, náleží některý z níže uvedených nepřátel této frakce Marienburgu, bestie, OK, obsidianová cetka, diplomatické vztahy se nám budou zlepšovat, no tak to úplně jako není zrovna něco, co jsme potřebovali, ne, dobrý, jo, my jsme chtěli postavit konírny, co, teď otázka, jestli postavíme konírny, nebo slévárnu, počkej, tak co potřebujeme? Konírny, slévárnu, kováře, kasárna. Kasárna by nebyla špatná. Jdu zpět pro řícku. Kapacita globálního verbování, snížení doby nabíjení pro pěchotní jednotky. To není špatný, to není špatný. To by se nám hodilo zvěřinec. To jsou všechno jízdní jednotky. Tady něco, udržování jednotek pro pistolinky, průkopníky, to jsou konírny, kovář, zbroj, řížskou pěchotu, slévárna, střelivo, velení, proutočníky, obránce. A je tady něco jakoby pro pěchotu, halaparty, kopímy.
To je kasárna. Jak postavím kasárnu? Kde postavím kasárnu? Ale spíš kasárna, kde postavím. To je kasárna. Jenže já to potřebuji 4 litry. A to teďka nemáme. To teďka nemáme. Můžeme postavit tohle, což se nám doplňuje, to je k ničemu. Můžeme tady postavit úplně zcela novou budovu. Což by bylo... Krčmu už máme. Ale nemáme. Což je generovaný příjmy. Kalcovna. Počkej, já jsem vlastně chtěl postavit kalcovnu, ale já jsem ji nechtěl postavit v Helmgardu, ale tady spíš, jo. V Grunburgu. Možná v Grunburgu bychom mohli postavit ještě vesnici. A postavíme tam tkalcovnu teďka. Tkalcovnu a tady bychom postavili... tohle už máme. Tady ale musíme počkat na trojku. Puškaře. To je co, to je Helmgard, to je tady. Přebytky. Postavíme tkalcovnu, abychom měli lepší... Jo, počkej, já tady... Jo, postavím, dobrý. Postavíme tkalcovnu. Super. Tak. A postavíme i tohle. Proč ne? Aby se nám to rozšířilo pořádně. Výbordelně. Tak. My máme nájezdnické, což teďka není docela dobrý nápad tam asi strkat. Jak tady oni mají to... U propůjčení, no, tak ničemu, přepadové, to mají statický, a potřebuje to 25% pohybu, takže se budeme pohybovat jenom o 75%. Prve se ale podíváme, kde se nacházejí bestie. Ty jdou úplně nahoru, oni vědí, že je honíme. Já a vzhledem k tomu, že jsem nepostavil nic, tak vycvičíme tohle. Vycvičíme, vynalezneme, vytrénujeme. Snižuje se to? Nesnižuje se to. By mělo být někde tady. Půjdeme takhle. Problém je, že my jsou rychlejší a navíc, když se hodí do toho skrytého tábora, tak máme smolíka. A jsme jim v patách víceméně. Dobrý. Já čekám hlavně na teďka na zlepšení těch vztahů. Britonia, co pak chtějí? Obranné spojenectví. OK, vedete s někým válku? S nějakou neobjevenou frakcí. Jaký máme vztahy? 44-5, cože? Averze, oni mají vůči nám averzi. Smlouvy s Paravonem, vojenské kroky proti bestím, válka proti bestím. To je v podstatě jediný, co nám přidává nějakou diplomaci s ostatníma frakcemi, to, že bojujeme s bestiema. Takže my si v podstatě ten boj musíme udržet. Jinak docela klesneme ve vztazích. Hele, jako jo, proč ne? Zlepší nám to vztahy. Hamižnost kurfištů. Císařská armáda postupuje a šlechta už se handrkuje a dohaduje, kdo si zabere který kus země. Nemohli by prostí lidé, stateční vojáci, taky dostat kousek půdy, aby se měli na stará kolona kde usadit? Tak, vzít zpátky. Veřejný pořádek -2 všechny provincie, velení všechna vojska, lidský kon... Velení -10 proti lidem všechna vojska na 3 tahy, ale přidá nám to... Politika u Aldorského dvora je složitá, spočítá příliš potřebovat, aby ti podpořili jak hrabi, tak ten druhý šlechtic. Nejlépe, když si pohybám ani jedno, kurfiřství má víc než dost, no a blablabla, něco si sebereme a rozdělíme to mezi potřebné. Jo, takže tohle je v podstatě jakoby ta možnost pro lidi, což nám přidá velení, ale sníží to veřejný pořádek z nějakého důvodu. A tohle je verze jako politická, že podpoříme to vrchně 1%, což nám zruší, jako sníží velení na 3 kola proti lidem ovšem, a my chceme bojovat s bestiema, takže to je v pohodě. A tohle, a 1500, hele, dáme si 1500 je 1500, jako 1500 je 1500. Tak. A ty bestie nedohoníme a nikdy bychom se, víte co, a jak to
Jo, to se hodně zhoršuje. To se hodně zhoršuje. The instrument of Sigmar's will. It shall be done. Ještě zkusíme... Tam nedojdeme prostě proti těm bestiím. My je musíme rozdrtit v jedné rozhodující bitvě. Nahánět bestie nemá, si myslím, smysl asi. Je strašně daleko. Jak jsme na tom s ním, ale... S ním ale se trošku vztahy zlepšily. Zase. Můžeme požádat o přístup vojenské jednotky. Přijali naši nabídku, výborně. Jsem zvědavej, jestli by... to bude zlepšovat naše vztahy. To bude jenom zlepšovat naše vztahy. Je výborný, tohle to... Co tady? Co ten Styrland? Co ten Styrland? Já potřebuji, já tady mám ještě... Obchodní dohody. Ho, výborně. Výborně. A s Vislandem bychom mohli taky uzavřít obchodní dohodu. Ty už jsou docela nakloněný. Už jenom kousek. Jak to, že tyhle jsou víc nakloněný, když s tím máme horší vztahy než třeba s tím Talabeklandem? Obchodní dohoda. Ha, výborně. Přístup pro vojenské jednotky. Výborně. A... Jaký je rozdíl mezi obranem a vojenským? Vojenský spolec přísaží, že budou na zem podporovat v případě napadení při útoku na cizíčích nebo jinou lesu. Jedná se o silný, nejsilnější. Jo. Po podpisu nahrazuje statut obraného spojenství. Jasně, takže tohle je jakoby první verze, kdy v podstatě jedna frakce druhou v brání v případě války, ale vojenské spojenství je možnost i jako útoku. Dobře, dáme obranné spojenství. S kým válčej? S Averlandem. My si rozhněváme Averland. To není zase jako úplně dobrý. I když Averland už je hodně... Už jsme si ho rozhněvali tím, že máme smlouvy s Vislandem a smlouvy se Styrlandem, protože Averland se tady určitě cítí zahnán do kouta, vzhledem k tomu, že tyhle dvě frakce jsou na jeho hranicích a zřejmě spolu válčí, takže teď tak nějak je mi asi jedno, že si rozhněváme Averland, protože ten už máme rozhněvaný. Takže obranné spojenství s Vislandem přijali! Výborně, výborně, tím jsme vylepšili naše vztahy. Počkej, možná, kdybychom dali obrané spojenství s... Oni nejsou ve válce, ale... uvidíme, co to udělá, uvidíme teďka, co to udělá. Každopádně my se vrátíme s Volkmárem a jeho armádou zpátky do Aldorfu. Protože hon na bestie se nezdařil, hon na bestie se nepovedl a to jsme si mohli už... To jsme si mohli uvědomit už díky tomu, že hrajeme za bestie, že to nemá cenu je nahánět. Tohle to je Vissenland, co? Tady menší armáda. Tady je... Vissenland má hlavní město Nuln. No tak to musíme zabrat. Já mám Nuln rád. Tam se odhrávala jedna z knížek s Gotrikem a s Felixem. Výborně. Vesnice. Tak to jo. To se nám hodí. Taková posádka slušná tam je i. Je, musíme zabrat tyhle ty země, musíme zabrat konfederací. Tady je Styrland, to je docela malá frakce, ale ten Talabekland už je větší. To už je velký území. Zase nemůžeme, ale bacha na to, nemůžeme, to jsou jenom dvě osady, nemůžeme nějak brutálně se rozrůstat, protože by nás to mohlo taky hezky kousnout do zadku. Tyhle ty brutální to rozšiřování. Tak, my potřebujeme přebytek obyvatelstva, nebo nepotřebujeme přebytek obyvatelstva? Co tady potřebujeme? Potřebujeme peníze, protože nemáme peníze na to, abychom postavili tyhle ty budovy. Tak,
budeme potřebovat asi postavit kasárna. Co je tohle? Ty velký meče, co potřebuju? Velký meče zbrojnici potřebuje. Kde najdu zbrojnici, prosím pěkně? Je škoda, že tenhle strom je tak nešikovně udělaný. A nevím, mně to přijde strašně nešikovně udělaný. Zbrojnice, kovář. A zbrojnice je až tady. Kovář. Musíme postavit kováře za 4000 v Helmgardu. Jaký zrovna nájezdníkový pásmo, tady velká obrana. Jsem si říkal, že tam uděláme tu obranu, že? Pořádnou. To uděláme tady, tohle tady ještě postavíme pak, ale dá se tady ještě něco vylepšit, co by mělo velkou, co by zlepšovalo jako obranný postavení. Lovec čarodějnic, toho bych chtěl, ty jo. Že bych si no ale máme to jediný, to je na třetí úrovni. Tohle ještě na třetí, ale to tady nebudeme stavět. Takže tady postavíme pak kasárna. Příští dvě kola. Příští kolo možná už. Uvidíme. Oni bestie zase přijdou. Přidat se do války proti Averlandu. To jsem přesně tušil. Dobře. Averland. Že by Averland byl naším prvním úlovkem v této válce frakcí. No, samozřejmě musíme to vzít, protože jsme si zadali obranná spojenectví a Že bychom po nich požadovali ještě nějaký plat. Že bychom po nich požadovali ještě nějaký peníze. Ne, nebudeme svině přijmout. Nechci si to teďka trošku zkazit. Tak, máme tady válečnou koordinaci. Oni v podstatě mají jenom dvě sídla a tady mají pak armádu, že jo. To je docela hezký, že se takhle zobrazuje. Já chci vidět tu jejich armádu, pořadí síly. Kolik mají pořadí síly? Jasně. Já to vidíme pak, to se podíváme pak, kolik mají pořadí. My se nebudeme asi zastavovat nikde, my pojedeme rovnou. Jak jsou ty vztahy? Minus 34. Oni, než tam dojedeme, tak na našem území se nám zlepší. Tady mají armádu. Marius Leidorf, to je velká armáda. Která bude útočit na Feldorf, ok, dobře. Mám nějaký pocit, že Visenland nemá možnost, jak to zastavit. Počkej, jak to je za... Jak to tady vůbec? To zasahuje takhle, ten Visenland, ten takový kousíček tady. Jo, počkej, ten Visenland ale je tady. Oni zabrali tady tu část. To nepatřilo to Averlandu. Můžeme stanovit válečný cíl, no. Jenže co my jim stanovíme za válečný cíl? Pořadí síly 48. Nemá smysl. Zbytečně by tohle hrdinu přišli. Oni totiž dobili ten Feldorf. Byl totiž Averlandu, oni ho dobili. Vypadá to, že jo? Respektive Visenburg. Kde se nachází Visenburg? Ten jsme ještě asi neobjevili. Má někde skrytý Visenburg. Protože je možný, že celá tahle provincie kdysi náležela Visenlandu. Ovšem Averland přišel a zabral jim to. Dobře. Počkej, si můžeme ještě trošku pohnout. Kasárna, že? Nebo co jsem to chtěl postavit? Tady jsem to chtěl postavit. No, teďka otázka, co jsem chtěl postavit, že? Kolik máme veřejný pořádek? Máme krásný veřejný pořádek. Super, super. Ovlivňuje to ještě něco? Kromě toho, jakože by třeba jsme vydělávali víc peněz díky tomu. já můžu postavit dokonce ty, že jo, ty kasárna. Ne, my postavíme...
kde to je, my postavíme tohle. Protože už ty halapartníky můžu teďka začít, jasně. Dobře. A ještě to odemyká technologie. Paráda, paráda, paráda. To se mi líbí. To se mi líbí. Otto von Publishift. Oh, hřící hlava. Vír. Vysilnější proti mnoha jednotkám, způsobuje zranění kouzlem a ohněm, účinek velkou pohyblivou oblast. Jasně, hřící hlavu. Šmaria. Jak to? Stejně se pohybujeme nějak pomalu. To je záhada. Že jsem se chtěl kouknout na toho našeho hrdinu. Jestli se mu nedá něco dát. Zbroj nemáme. My nemáme nic pro něho. To je docela blbé. Jak to, že pro něj nemáme nic? Stoupenci nic. Schopnosti. Nic. Dobře. Nic. Tyjo, dneska asi opět nebude žádná bitva. Už po nás chtějí obrané spojenství, Tala Beckland. Výborně. A chtějí nám dát 400 za to. Jsou s někým ve válce, jenom s bestiema, tak to je v pohodě. Bestie se tady zatím přesouvají nahoře, tak to je v pořádku. Je teda dost blbý, že člověk může vidět na té mapě ty bestie, kde jsou. To se mi jako docela... Jako je fakt, že se pohybujou furt, že? Tak aby na ně člověk mohl kliknout a nějakým způsobem s nima jednat, ale... Jako abych viděl přesně zhruba, kde jsou na té mapě, to není dobrý. Proč ne, hele? Obrané spojenectví bereme. Přijímáme jejich nabídku. My se teďka ještě podíváme. Musíme dobít zpátky ten Feldorf. Protože Visenland opět ztrácí půdu pod nohama. Musíme jim pomoct. Se potřebuji podívat. Na ty naše nové kamarády. Máme ještě s někým se nám zlepšili vztahy nějak. S Averlandem je to docela hodně špatný. Hochland, ten se tady objevoval někde, ale ten má... příšernou úroveň síly. Marienburg je stále na tom stejně. Sídla, on má dvě sídla? Kde má druhý sídlo Marienburg? Okay. Tak, počkej. Tala Beckland. Všude se vztahy zlepšují, to je paráda. Ale ještě to není tak dobrý, abychom je přidali k naší konfederaci. Ještě na to nestačí ty naše vztahy. To je škoda. Ještě si podíváme na další, na Styrland. Tam máme na výběr obranný spojenectví. Necháme je, aby přišli s obranným spojenectvím, protože třeba nám zase dej nějaký prachy za to. A tyhle už chtějí i vojenský spojenectví, ale to je mi teďka víceméně k ničemu. Takže to necháme takhle, ten dělá nájezd, to je dobrý. No, my se teda vydáme směrem k Averlandu. Potřebujeme ještě někoho naverbovat. Poslední možnost. Myslím, že ne, myslím, že takhle máme. No, můžeme naverbovat ještě jednu jednotku asi. Než tam dojedeme. Teoreticky bychom mohli. Můžeme proslulou jednotku. Oho, můžeme styrlandskou pomstu. Zase proslulou jednotku té domobrany. A už jsem mimo. To je osud. Už jsme mimo. I když já můžu jet ještě daleko. Počkej. Takhle. Tak. Jo, počkej, já jsem idiot. Já mám pochodový postavení. Ne? No jasně, mám a nemůžu ho změnit. Je bomba.
Nevadí, nepotřebujeme už nikoho novýho. Asi dobudeme Visenland. Asi dobudeme Visenland, konečně jsme ho objevili. Nebo Visenburg. Proč já nemůžu teďka zmínit? Tato armáda nemá dostatečný průběh, kde se by mohla zajmout požadavé postavení. OK. Zrušíme kolo. Už se přesouvá to bránit. Teďka to bude muset změnit na normální postavení. On má ovšem jenom jednu armádu. Co Averheim? Averheim má docela blbý. Co je tady už? Tady už jsou hrabata, že jo? Markus von Sinclair. Co kdybychom to udělali úplně jednoduše? A tedy... ty bláho, ale ten přesun přes tu řeku tady je teda brutální. A prostě zautočili. Všechny nebylo to na Averlandy ve válce s těma hrabatama. Oh shit boy. My musíme rychle jednat. Co to je za hrabata tohle? Nemrtvý. Obere docela v klidu, si myslím. Jsou slabí. Schválně si může člověk úplně vyřadit z boje ty... tady za nima schovaný ten... Jestli může člověk vyřadit z boje ty hrabata úplně totálně vzadu pa do země. Já si říkám... Útok rovnou na Averheim, protože tihle už jim zabrali Grenštát. A určitě si budou dělat zálusk sem. Protože útočit na tohle teďka nemá moc smysl. I když zase obrana je tam slabá, 5 regimentů, je tam 19 regimentů dohromady, což by byl poměrně vyrovnaný. A že se mi upřímně řečeno moc nelíbí tahle představa. Volkmar the Grim. Víte co my zkusíme? My si zkusíme přesunout jakože směrem na Faldorf. A zkusíme ho nalákat, aby se přesunul zpátky. Uvidíme, jestli se to povede. Šajt. Unikl. Tak jsou blbí ty idioti, nebo co? Tak já jsem spojenec z Tyrlandu a Visenlandu, ale ty blbci na sebe navzájem zautočili. Takže teď mám možnost vstoupit do války na straně Visenlandu, na straně té jedné z nejslabších frakcí, které tady jsou, která je v podstatě zničená pod náporem Averlandu. A teďka i pod náporem Styrlandu. A bránit jí vůči Styrlandu, což je jako silnější frakce a daleko má víc možností. A nebo zrušit toto spojenectví. My to odmítneme a zrušíme spojenectví, protože nemá cenu si poštvat proti sobě Styrland a bojovat proti němu. A bránit takovouhle malou, nevýznamnou frakci. Začíná to tady být trošku komplikovaný a ten parchant nám odhalil naše přepadení, což mě trošku krká. Byl to nápad dobrý,
A myslím, že ho budeme muset asi vyzkoušet častěji, protože ta umělá inteligence je trošku předvídavá v tom smyslu, že se snaží bránit ty sídla a když se přiblížíte ke domu, tak tam přejede, takže tohle to se můžeme vyzkoušet určitě příště. Negativní růst v Helmgartu, jasně, vyhlášení války Styrland, Visenland a zrušený spojenectví Visenlandu, obranýho spojenectví. Ono nám to podsouchá naše vztahy, ale asi ne úplně nějak úplně nějak, minus 88, celkem minus 96, do prkínka. No, díky tomu, že se ale přesunuli, tak se nám otevřela možnost zautočit na Visenburg. A my té možnosti samozřejmě využijeme, ale až v příští epizodě. Takže bohužel teďka teda dva díly po sobě bez nějakých bitev, což se omlouvám, ale hold, občas to tak je. Ale příště už to bude zajímavější určitě vzhledem k tomu, že se tady začíná teda neskutečně rozjíždět. Hlavně se tady začínají rozjíždět ty hrabata, tak to bude ještě zajímavější. Naším úkolem a naším cílem a naším plánem je teda zabrat ten Visenland, zabrat Averland, připojit Styrland a Telebakland, nebo Telebekland. Takže jo, to jsou naše takový plány, uvidíme, jak to vyjde. A ještě musíme počítat tady na severu s tím Midlandem a s bestiema hlavně. Každopádně, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze her Total War Warhammer a já se budu těšit zase někdy příště. Tak čau.